za druhé světové války lidé na každé straně... Je to moc smutné, naše země tak zeslábla. Doufali v lepší budoucnost. Vidíš toho muže na obraze? To je náš vůdce. Strhující příběh o tom... Hledám někoho, kdo by vedl novou jednotku rozvědky SS. Jak se z rozumného muže stane bezcitné monstrum. Řekni svým lidem, že je jen jeden národ, jedno Německo a jeden Führer. Smrtihlav ve středu ve 20:15 na Joy Cinema.